Ahoj vám všem, kteří jste si právě naladili podcast Zimák. Dnes by to mohl být Zimák Dudák, protože naším hostem není nikdo jiný než Radek Duda a jeho dva psy, takže ahoj Radku. Ahoj Míro, ahoj, ahoj. ahoj posluchači. Uh, myslím, že Radka nemusím dlouze představovat, ale kdyby náhodou někdo neznal naši hokejovou osobnost, tak je to mistr extraligy, je to účastník mistrovství světa 2003, majitel mnoha startů v soutěžích napříč Evropou. Snad kromě NHL hrál všude. Tak mi napadá, Radku, proč to vůbec nevyšlo, NHL? Uh, proč to nevyšlo? Těžká no, otázka, viď? No, hodně těžká, nebo ne, těžká. Jednoduchá těžší odpověď. No, uh, prostě, ať jsi se snažil pro to udělat jako maximum když to teď zpětně beru a, a, pak samozřejmě čím jsi starší, tak nad tím víc a víc přem, nebo přemýšlíš, když ta myšlenka se ti dostane do hlavy, jinak tohle už mám dávno vyřešený, tak a nebo hlavně vidíš ty kluky, který trénuješ a bojují o NHL nebo tu NHL hrajou, tak prostě si neměl neměl si ten dobrý to načasování, neměl z toho agenta, který by za tebe tak kopal, Uh, ani ty si nebyl tak uh, v hlavě silný, jak, jak bys měl být, a, a tak nějak všechno dohromady. No. Bylo to zklamání, když jsme u toho velký? Obrovský. Jako já osobně říkám, že uh, vlastně já jsem do té sezóny, hlavně do té druhé v Kanadě dal úplně všechno. Výborně jsem i povedl na Flames, uh, výbornou sezónu jsem měl vlastně v juniorce, když si troufnu říct, že v Ledbridge vlastně jsem hrál sám. Jo. Prostě si... I jako overage player si byl, tak prostě jsi tam dominoval a hrál si vlastně sám. Ze svých spoluhráčů si dělal lepší hráče, ty byli neskuteční, jak, jak, to vnímali, jak, jak, jaký, jaký, kredit ti dávali a, a hlavně jak, jakou pokoru k tobě měli a jak s tebou chtěli hrát. Jo. Prostě věděli, že prostě se mnou udělají dobrou sezónu a, což se odrazí pak do jejich budoucnosti a dalších krokách v hokeji. No a o to bylo peprné, že vlastně Flames tenkrát byli šílený. A já se říct, že celý ten management, všechno se prostě tam vyházelo. Přišel Bob Gainey tenkrát, nový GM, a ten vlastně nebral nějaký podtaz. Já jsem si, jako, aby mě podepsal, já jsem si pak, když už jsem viděl, že a začal jsem být trošku nervózní, že s Flames to prostě nedopadne, tak uh, jsem si vyměnil agenta. Jo. Vintra jsem, uh, dá se říct, dal k vodě a, a, vzal jsem si Míhena a Don Míhen mi vlastně objasnil, co vlastně Vintra se mnou s neboštíkem Henišem tenkrát se mnou udělali. Jo. Takže o to bylo horší, když si se dozvěděl, že vlastně ty ani nemůžeš podepsat, a do NHL, jsi na takzvaný defectly list, jako na listině chráněných hráčů do 26 let a tam hmm. si vlastně zůstal vyset a já se vrátil do Sparty a podepsal jsem do Sparty a, a dá se říct, že celý rok si tak nějak jako v hlavě bojoval s tím, jo, že prostě ty největší moto, největší sen životní, pro co si žil, tak je prostě pryč a to hrozně dlouho, dlouho mi trvalo, než jsem to v té hlavě Nejo, přebral a strávil a, a dostal jsem to ze sebe. A, a mohl jsem se soustředit pak na ten, na ten biznis, prostě na, ten, na ten hokej tady v Čechách. Ne? Povíš nám ještě, co se tam teda dělo? Mluvíš o agentech, že to nevyšlo třeba z jejich. Tak uh, víš, co v té době, době prostě byly jako tři agenti, že jo? Byli kluci Crhovic, a byl vlastně a Míra Heniš tady. A, a svoboda vlastně, co, co, se starali tady o český kluky. A prostě buď si měl jednoho nebo druhého, ale dá se říct, že všechno, všechny ty hráče si bral většinou míra, že jo? takže nic jiného ti nezbývalo, než mít míru. No a prostě tam si byl jenom prostě kůň v koji, který prostě čekal, jestli si na něj někdo vzpomene nebo ne, že jo? Prostě si nebyl hráč, který byl draftovaný v prvním, maximálně v druhém kole, že jo? A šel na řadu v sedmém a vlastně prostě to bylo taková, jako nikdo, si s tebou nedělal nějakou hlavu nebo nějaký servis, že bys měl. O teď, když vidím, jak se ty agenti starají o kluky, tak to byl sen, že jo. Jako první rok v Kanadě, jako dá se říct, že Winter ti vůbec nezavolal, že jo, s Hanishem, vůbec vůbec nevěděli, co tam prožíváš, zažíváš. A... Tenkrát si byl asi číslo 55, plus minus asi, no, že? minimálně, no. Je, ještě nějakou nulu k tomu přidej. <laughs> Nicméně... Takže dobrá zkušenost, jako samozřejmě dobrá zkušenost, ale v ten daný moment hrozně těžký, hrozně těžký období. Nicméně dnes si v kontaktu s NHL tím způsobem, že pracuješ třeba s Filipem Chytilem, Matějem Blímelem, Jirkou Kulichem, s hráčem NHL, pro které si dovednostní coach přes léto a vlastně takový mentory přes zimu, takže je to ne asi splnění snu, ale určitě něco takového s NHL, ale já jsem, návrat já, do ní. Míro, já jsem rád, že prostě jsem dostal takovouhle šanci vlastně od Alvo Sport, jo, od Aleše Volka a kluků, že vlastně si mě najmuli a prostě si mě tak nějak vyzkoušeli, jestli, jestli to dává smysl nebo ne, co těm klukům dokážu nabídnout nebo ne. A takže vlastně já jsem vyvinul na sebe obrovský tlak, jestli dokážu být jako trenér ještě lepší, než jsem byl hráč. Jo, a to je vlastně moje moto, proč to vlastně dělám, že chci být ještě lepší, než jsem byl hráč. A že mám možnost pracovat s těma klukama vlastně s NHL, to je takový bonus a odměna za moji práci, protože ta práce je prostě to je, to je pohoda, jako to prostě řešíš detaily a věci a s klukama se bavíš a ukazuješ jim věci, co, co, co by pro ně za mě měly mít, a co, jsou, co jsou hodně dobrý věci v tom, aby byly lepší, aby, aby ten hokej byl efektivnější, pro ně snadnější a, a, a hlavně, hlavně, hlavně uh, jednodušší. Uh, no a z, z tohohle prostě se vyvinula takováhle spolupráce a já můžu s něma žít ten život. Jo, že prostě, říkám kluci, jako to loučení, který teď nastalo v létě, je hrozně těžký. Jo. pro, asi nesli ani pro, pro kluky takový, jako že jedou prostě za svými vlastně, ale pro tebe, máš nějaký s nimi vztah, jo, dá se říct, se všema svýma klientama, já si píšu nějaký příběh. Jo. Není to, že trénuješ někoho prostě jednou a čau, to já vůbec takhle nefunguju. Prostě ty s těma klukama máš příběh, žiješ to s nimi, a s těma, když se bavíme o klukách z NHL, tak svým způsobem to hraješ s něma, že jo? Protože pak, když na ně koukáš, že jo? Protože musíš je sledovat, skautovat, jo? Co mají, nemají, jo? Jak hrajou, kde je problém, tohle tak prostě to prožívám že by možná si víc tě, než jasně, že by si tě přibalili do kofru na cestu do to Kanady. Nejde, ne, to, nejde, to nejde, to, to momentálně nejde. Ale třeba se to jednou dočkáme, jo, ale zatím jsem tady a já tady mám svoje, svoji rodinu, svoji zázemí a svůj svůj obrovský challenge a zápas, který musíme nejdřív vyhrát. Když to schrnu, takže kdo chce naučit bruslit, kdo chce naučit střílet a hrát hokej, tak volá Radka Dudu. Musí mít dost peněz, teda, samozřejmě. <laughs> no, že <laughs> si vypracoval. Uh, řeknu to takhle, prostě za svoje působení, co jsem si vyzkoušel prostě v klubu. Tak zjistíš, že vlastně v tom klubu, když to řeknu v množném čísle, ty hráče jenom přemlouváš. Přemlouváš, aby trénovali, jo, prostě někam je navádíš a vidíš, jak prostě těma informacemi oni, oni prostě úplně plýtvají. Uh, zjistíš pak jednoho dne, že to prostě ti nedává absolutně smysl. A je dobrý samozřejmě pracovat s lidma, který o to stojí. Uh, nepovedlo se mi přesvědčit třeba vedení Tigru, uh, aby prostě pracovali jenom fakt s hráčem a vytipovaným a s těma nejlepšíma, protože to je prostě kam ty chceš dávat tu svoji energii. Ne prostě lidem, který o ní vůbec nestojí, jo. který jsou prostě svačináři, který ti to vysvačí ten trénink a vůbec neví, co dělali to je prostě, to jenom vyhazuješ prostě svoji energii v oknem. A abych se vrátil k tomu, že si šel vlastně svojí cestou, ty lidi, kteří se chtějí zlepšit, kteří tomu věří, tak ti zavolají. Ty se s nimi pak samozřejmě domluví, že já většinou ty hráče si jdu podívat se na ně, skautovat odprezentuju jim, že jo, co bych s nimi dělal, na čem bych pracoval, jak je vidím, co bych z nich jednou chtěl mít, jo, kam bych je chtěl směřovat a prostě koukám na ně, co z nich vytvořit. Je všechno musíš vytvářet. A samozřejmě to další, samozřejmě stojí peníze, že jo? protože ten klub ti dá, já říkám, klub ti dá prostě kardio, že se projedeš, dá ti dobrý zápas, ale nedá ti ten development, to zlepšení, co prostě ty potřebuješ. Protože každý ten hráč, ať už je to, budeme se bavit, McDavid, Bedard, McKinnon, Crosby, někdo je musel vytvořit, někdo je musel navíst, Z někým museli pracovat, někomu museli věřit. A to je právě to, co prostě tyhle ty kluci musí pochopit. Ještě jedno jméno, Adam Klapka, hmm. v mých očích a nejen v mých očích, hráč s potenciálem, ale vůbec nechci říkat jako poleno nebo tak něco, to ne, ale uh, pro spoustu lidí borec, kterým by se ani nezabývali, protože prostě jim nepřišlo, že s tou výškou 1,90 m nebo kolik má, tak... 2 tři. Dva, tři dokonce, no tak vidíš. Uh, takže nebude hrát na nejvyšší úrovni, ale ty si to v něm viděl, rozpoznal. Uh, vím, že si na něm makal ještě s Honzo Ludvigem, to byl takový váš koník v Liberci, dá se říct, nebo v Benátkách potažmo a dneska je, dneska je na hraně NHL, dá se říct. No, uh, ale já mám trošku husí kůži uh, z toho. Vlastně tam perfektní práci odvedl Honza Ludvík, že, že prostě si ho oskautoval, dostal na něj tip od, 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 ne, od Ondy Nečase a chtěl na Slávy podívat, když ho viděl, tak prostě viděl, co z něho může být. Že jo. Uh, samozřejmě a Adam, jak byl obrovský, a prostě v hlavě byl ještě prostě dítě s obrovským tělem, tak byl nekoordinovaný tohle. A samozřejmě, když ty lidi ho vidí, tak spousta lidí tady v Čechách přemýšlí o tom, že chce mít okamžitě skvělý hráče. A nepřemýšlí vůbec, co z toho můžou vlastně vytvořit, nebo co z toho hráče můžou udělat. A nekoukají prostě do té budoucnosti. A to si myslím, že byl největší kámen úrazu, když to řeknu a troufnu si říct, celý organizace bylých tygrů, že prostě nikdo nevěřil, že prostě z něho můžeš takovýhle věci vytvořit. Já jsem měl to štěstí, že vlastně, jak jsem do Liberce přišel ještě na nebo vlastně do Benátek, tak jsem měl možnost s tím Honzou Lidwigem prostě s ním se bavit, jo, povídat, našli jsme v sobě nějaký vztah a prostě ti ukázal věci, co se v tom hokeji dají vytvořit, co se dá prostě dělat. Jo, prostě mě naváděl a bylo jenom na mě, jestli já si to seberu, to, co on jako za něj prostě ten obrovský dar ti dal a budeš se chtít zlepšovat a budeš v tom prostě hrabat se, hrabat se, a, a, vlastně se učit. Jo, protože samozřejmě nikde není psaný, že dobrý hokejist nebo hokejista bude jednou dobrý trenér nebo dobrý hokejista bude dobrý trenér. To je jenom prostě na tobě jak, k tomu přistoupíš a jak prostě budeš precizní a budeš, se, budeš prostě se chtít zlepšovat ty sám a jaký tlak vyvineš sám na sebe. A abych se vrátil vlastně k tomu o, Klápovi, tak Adam vlastně si vzal tu největší zbraň k sobě a udělal z toho vlastně největší, největší svoji devízu, že mu nikdo nevěřil. Proti všem. Úplně každý ho jo, ty si vole, vole no, ty si, no, no, ty, jsi prostě, ty jsi prostě, hráč, který, vole, dřevák, vole, ty jsi, vole, kiklo, vole, ty, to je furt, tragédie, ty jsi blbej, vole, no, a nevím, co všechno musel slyšet. A já říkám, klápo, začalo to tím, že vlastně ten šel na 19. Jel do Kanady a tam prostě za to, jo, zajímu. Takže za národě, jak tam udělal dobrý turnaj, tenkrát s 19. v Kanadě, a tam si ovšimli uh, týmy z, z UCHL. Takže si šel juniorskou americkou ligu vyzkoušet. Tam skončil, vlastně tam byl dva roky uh, i s tím covidem, a vrátil se, podepsal vlastně v Liberci na dva roky smlouvu. A když jsme spolu začali, vlastně Honza Ludvík už se přesunul do Kanady, na nastálo a začali jsme spolu. Já říkám, Klavo, uh, už jsi jiný, už jsi dospěl o trošku pořád si samozřejmě ten, ten, tvůj za mě, ten tvůj a, výkon, nebo ten, ten, kdy budeš prostě hotový hráč, já říkám, že budeš v 25, v 26, tam budeš úplně jako top, top. A teď máme čas prostě na tom pracovat a uvidíš, jestli tomu uvěříš, a, tak a, dosáhneš cílu, kterým třeba ani si nikdy nesnil, nebo prostě ani si mě nevěřil. Ale všechno je prostě možný. A musím říct, že jeho pracovní morálka, jakou měl, jak tě poslouchal, byla fantastická. Jo? Prostě 24-7, prostě na telefonu, jo? cokoliv tohle to řešili jsme, ukazoval si, trénoval si. Teď už vlastně, když nejsem vlastně zaměstnanec Tigru, tak už to můžu říct, vlastně po po tréninku vlastně bílých tygrů, ty si se staral o development těch všech hráčů, že jo, co tam byly, Takže najednou si zjistil, říkám, ale tady máme, já nevím, 10, 12 hráčů, kteří chtějí s tebou trénovat a udělat nějaké cvičení. A říkám, Kláfo, bude to teď trošku bolet, ale musíme oddělit zrno odplev. Jo. Takže si tam klukům se ještě trošku naložil, jo, cvičení, který si chtěl udělat, ty slabé povahy, ty odpadaly, že jo, ty prostě už prostě <laughs> Ujal si prostor na to, aby jsme mohli dělat ten development. No a na druhou stranu prostě hledali jsme skulinky v tom programu, ať už když byl fáčku nebo ne, a chodili jsme po nocích prostě trénovat. Že jo? Prostě, bohužel, prostě tak to bylo. A on tomu hrozně uvěřil. Jo? On tomu prostě uvěřil, kudy se prostě tam, ne, tam trošku, pak nás trošku zbrzdil ten development, vlastně když šel do Ačka, takže vlastně já ho ztratil z radaru, protože vlastně jsem ho ani nemohl trénovat, takže jsme museli trénovat potají. Mm -hmm. Takže já ho jezdil skautovat a prostě dělal jsem si nějaký takový prostě obrázek. A těch prvních šest zápasů, kdy prostě on skočil do toho, tak vždycky jsem říkal: Hele, to je za mě prostě top 3 jako z těch hráčů. Jo, ze všech. Ze... Potají se zlepšovat, to je zvláštní, že? No ne, protože ti, jako můžu to říct, prostě od klubu. A už prostě nechtěl, jako, jo, jako, já nevím, jestli se. T jako ty báli, že jo, abys tam chodil nebo nechodil, prostě neměl si tu možnost, že jo, aby tě prostě to, co si tam nějak ukázal, tak prostě aby tě někdo šoup, šoupal, jo, co, co je ve světě normální, že prostě když ukážeš, že umíš, tak když prostě automaticky nahoru, že jo. tady si byl prostě, hele, prostě Dudu, tady vole, máme uklizenýho, tady v Benátkách, ať se stará tam a, a ne to. A prostě ten, ten, takže <hým> jsme si museli najít cestu, jak prostě se zlepšovat. Prostě jsme to dělali potají. Jak když to přeženu, hmm. jak za komunistů. Hmm. No, prostě potají, zlepšilo se pomaličku. Nebo? Taky. Nebo Telefonem. jsme, <laughs> nebo, <laughs> nebo, prostě, nebo jsme jezdili poslepu, nebo, po slepu, nebo prostě po tmě. Jo. No, prostě jsme si našli cestu tak, aby jsme prostě mohli pracovat na věcech, které prostě pak mu třeba nefungovaly o časem. Protože zase, když ho potřebovali, když se ty krum nedařilo, že jo, tak Kláva tam skočil, byl prostě top 3, hrál fantasticky. Tam mi utvrdil, že prostě těch šest zápasů, že bude prostě je top hmm. tři. A říkám, hele, je čas zavolat prostě klukům, scoutům, ať se na ně jezdí dívat, protože on je teď on prostě na ten entry level kontrakt, jo, na to ELC. Prostě to vidím. A, samozřejmě obrovský risk pro mě, spousta hádek, jo, s nadřízenými a tohle prostě do toho nedá se svítit. Každý ten člověk má samozřejmě jiný oči že jo, na ten hokej. No, ale já jsem si prostě šel prostě zdí, nebo hlavou proti zdi a říkal jsem, ale no a co, tak mě vyhodí, mě to je to jedno. Já prostě nenechám tohle kluka padnout a vždycky budu na straně toho hráče. Prostě Hráč bude mít vždycky u mě zelenou. Když, když prostě bude dělat ty věci, které má. Přesně, hmm. bude pracovat, jo, a tohle to, a uvidíš to v něm, tak prostě já za něj budu vždycky kopat, než za trenéra. Takže jo, spousta hádek tohle proti zdi a, a prostě jsem říkal, no a co? Jo, bylo to samozřejmě těžký, ale prostě on to dokázal a, zase škoda toho, že prostě ho pak podepíše zase Američan, jo. Američan vlastně jsem přiletěl, viděl ho a okamžitě hmm. scout hmm. vlastně... A je to, lepší oči asi. Scout prostě Calgary ho hned vzal, že jo. Pak Samozřejmě, jak pak Kápa šel do nároďáků, tak samozřejmě spousta kluků se na to ptalo scoutských, ale on už to měl dávno v župlíku podepsaný. Jo. A musím říct, že teď jsme spolu v létě trénovali měsíc, že potom zase letěl k Honzovi do Kanady na celý léto. Prostě na něm je fantastický, že on prostě má v obrovskou pracovní morálku. Ač nevypadá, prostě ten je ochotný se vzdát všeho, odříci. A tenhle druhý rok, když prostě přijel, jsem říkal, Kláfa, tohle to je přesně, co, na co čekáme. V hlavě jsi jiný. Jo, ty jsi jiný člověk, než jsi byl před rokem. A to je ono. Teď když se s ním bavíš, tak prostě je to pořád. Jo. Samozřejmě on je jak moje, skoro jak můj kluk, že kdykoliv on zavolá, já mu okamžitě volám. Teď před kempem taky jsme se bavili a prostě říkám Kláfa, ne, ne, užij si to. Žádný tlak, tak poješ dolů, ale jsi natrénovaný tak, že já věřím, že ten, že ten první tým uděláš protože máš naboucháno, jsi prostě power forward, který ho každý tým, seš atypický hráč, seš velký, silný, máš ráno, jak zdělá, umíš se rvát teď. Dřív ře... nebo později, co budou potřebovat. Bude, přesně 100%. tak. Přesně tak. Hmm. A už si viděl první zápas vlastně ve s Vancouverem, kdy vlastně dali 10-0 a někdo tam skočil pro tomu Hubernovi, tak hubí potřeboval potřeboval pomoc, klápa tam hned byl, že jo? a nikdo se s ním nechtěl rvát, že jo? A to je přesně ono, co ty nejlepší hráči, prostě potřebou tyhle ty safety, jo, tady ty, tady ty, kluky, který za ně bodyguardi. prostě položí, tady ty bodyguardy, kteří prostě na ně dohlídnou. Zůstaneme v Liberci, přeskočíme do jiné soutěže, protože motivem leitmotivem dnešního podcastu budou týmy, které, které, jsou v nesnázích v extralize. Liberec do téhle kategorie docela překvapivě zaskočil. Jsi zaskočený, jak si vede, protože po čtyřech kolech jedna výhra, tři porážky a co jsem tak vycítil z Filipa Pešána z jeho výroku po posledním zápase v Litvinově, tak už je poměrně naštvaný na mančaft, na tu disciplínu špatnou. Tak jestli jsem ale já jsem věděl, že prostě Liberec už není prostě ten top, top tým, jo, který býval. Prostě tam to bohužel ty příčky si vzal někdo jiný. prostě Liberec je někde ve středu jsou čtyři kola, nedělal bych z toho nějakou paniku, jo, prostě tam si jenom ty kluci musí uvědomit, kdo jakou práci má dělat. A já viděl, abych pravdu řekl, já viděl jenom jeden zápas v tom Litvínově, kde si to schodili prostě svýma svou nedisciplinovaností. To se může stát, jo, takový zápas je. Pak je tam otázka toho, že prostě na týmu máš prostě hráče, který jsou podepsaný a který mají svoje role a ty role si musí plnit. A bohužel jako jsou, nechci fakt dělat nějaký uh, nějakou, předčasný uh, závěry. Tak, předčasný závěry v tom, jak se to, ale prostě nevidím, že ty rozdíloví hráči jsou rozdíloví. Prostě rozdíloví hráči momentálně jsou průměrní. A asi se bavíme o Michalovi Bulířovi, třeba Michalovi Běrnerovi. Jo, jako musí, ale... Jako, gólu. Ale musí, jako, když to, když to řeknu jako po svém, tak prostě Bulda uh, prostě musí přidat. Jo. Prostě ten, ten, hráč jako za, je prostě game changer a jako game changer musí vystupovat. Uh, Bernie je tam taky na týhle postu, musí být taky víc vidět. Jo. jestli chce mít tenhle ten post, nebo ho musí okamžitě přepustit. Uh, když se podívám na, fi, na Filipio, to samý, jo. to jsou prostě hráči, na kterých to vlastně stojí. Jo. Tyhle ty hráči tě mají vlastně přinést do playoff. To je jejich job. Jo, prostě tým prostě v pohodě doníst do playoff. To je hmm. jejich práce. A teď vidíš, jako prostě máš lehčí problémy a nejede to. Jo. A samozřejmě ty mladší kluci, jako je Flynn třeba za mě, jo, určitě musí začít dostávat víc a víc prostoru, protože on měl tu sezonu fantastickou. Jo. Adam Neiman ten skočil, že jo, prostě byl zraněný s ramenem, takže taky bude chvilku potřebovat, hmm. aby, se, aby, se, aby se do toho dostal. A tady ta dvojčka vlastně minulý rok byla nejlepší. A Rychlovský ještě. Cool. Ano, rychlo, že jo, to samý, jo. rychlo prostě mladý, talentovaný hráč, který potřebuje taky dobře s ním pracovat a prostě tenhle klub má obrovský potenciál, jo. A, a propojit to, prostě najít tu správnou chemii, jo. Jako samozřejmě, jo, je to samozřejmě to je věc trenéra. Prostě trenér je za to zodpovědný, jestli je trenér nervózní nebo se mu nelíbí některé věci. Musí komunikovat, že to musí to uklidit kluci a, a najít co nejlepší optimální prostě složení těch pětek. Prostě potřebují ten vlak rozjet. Já věřím, že zítra to kluci nakopnou a už pojedou. Jo, ale dlouhodobě li, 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 Liberec nemá dobrý starty jo, do sezóny. Nevím, čím hmm. to je, ale je to tam prostě zakořeněné. A ten start je prostě hrozně důležitý, aby si byl v pohodě, aby si mohl prostě budovat jo, ten, tu, tu, tu pohodu toho hráče a tohle. Teď zbytečně ty, ty hráči se dostanou pod tlak, že jo, a ty klíčoví, na kterých dostanou, ať je to Bulda, a je to Birny, ať je to Filiny, tak prostě jsou trošku pod tlakem. Jo. může se Filipešán dostat pod tlak už v tuhle tak jednoznačně, jednoznačně, no, protože jsou tam očekávání, že jo, od něj je velký, že jo, prostě vidí, že sám. On ví, že prostě neměl, kdo ví, jaký sezóny, že předešlý a vrátil se, vrátil se domů, že ho majitel na něj spolíhá, lidi na něj spolíhá, že ho zažil si to tam, že ho třikrát minimálně, kdy prostě na něj pískali, kdy ho oslavovali, že ho tak ví, hmm. přesně co ho čeká. A i on jako má od sebe očekávání. Že? Jo? Celý ten realizační tým, celý ten klub má od sebe. Protože, dá se říct, to je, ta chlouba vlastně tady toho liberecké, že? Jo? ty křibílí. Hmm. A aby chodili lidi a aby, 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 prostě všechno fungovalo tak, jak má. A, takže prostě potřebuješ, potřebuješ tu výkladní skříň mít dobrou. Protože vidíš, že a, prostě tam mládež v Liberci hrozně, hrozně padla. Jo. Což je další věc, že teď vlastně nemáš benátky, kde máš ty vychovávat ty hráče, jo? nebo kde si je vychovával, když se podíváš, tak možná jedna třetina těch hráčů, co teď hraje za Tigra, tak prostě prošli benátkama. Mm -hmm. že? A ty prostě potřebuješ pracovat hrozně dobře s mládeží, že jo? A abys mohl pracovat dobře s mládeží, musíš tam mít adekvátní ty lidi, abys to mohl vychovávat, že jo? A hrnout to prostě do háčka. Dobrou práci s mládeží se vyznačuje kometa, aspoň na české poměry. Uh, sem tam připraví hráče uh, do Ačka nebo dokonce i do NHL, když se zadaří. Nicméně teď je to velké téma. Čtyři zápasy, nula bodů, příšerné skóre. Když jsem viděl kometu v Mladé Boleslavi, tak nejen ale spousta, spousta dalších neměla z ní vůbec dobrý dojem, chyběla tam energie, jako chuť, zápal. Co si myslíš o kometě v jejím současném stavu? já už jsem to někdy říkal, jo. já jsem prostě kometu před sezónou na papíře prostě typoval do pátého místa. Velký výhrady jsem měl teda k, obraný, k obráncům, protože ta obrana se mi vůbec nelíbí. A Nečekal jsem, že budou mít takovéhle problémy, ale vždycky ta sezona, v tom je ten hokej krásný, že vždycky někoho načape, prostě nepřipravený. E, samozřejmě ale v už to mají trochu nervy, Z no, <laughs> téhle krásy. Já si říkám, že se to tam táhne. Jo. Hmm. Ten, ten lesk, jakou kometa má, jak, jaká je to obrovská značka, tak vlastně nikdo tohleto ani v nejčernějším snu asi nečekal. A vidíš to, že každý rok to začíná tak nějak to, ten podzim stejně. Jo je to hrozně zajímavý pro mě, jako pro fanouška, protože já do toho nevidím samozřejmě, ale říkám, ta skladba toho týmu, ten prostě jak kometa na mě působí poslední sezóny, troufnu si říct za mě, že kometa má špatně složený tým. Prostě já tam nevidím žádného lídra nebo prostě žádný takový vlčáky, co tam dřív byli. Možná no, ani myšlenku, ne? Kterou, ani, kterou by tomu... No, která by je tam to... Byla. Jo, tady O to ani nejde, jo. Jako prostě jestli vyměníš trenéry, tak je to vždycky největší prohra těch hráčů. Jo, za to můžou hráči, prostě, jo. že prostě si můžeš mít jakýkoliv trenéra na střídačce, ale prostě ty jako hráč, nebo já to tak aspoň bral, prostě to je tvůj, jo, to je tvoje prohra. Protože ty jsi zodpovědný, že jo. samozřejmě trenér ti nějaký instrukce, dá ti nějaký systém, jo? nějaký plán, a ty to tam musíš prostě ukázat. Ale jestli, jestli to není pro kabinu spíš výhra, když uh, takhle odkládají trenéry bokem poměrně dost. A to tam pak můžeš mít koho hmm. chceš, jo? a můžou tam prostě mít uh, normálně pás a lifrovat tam jednoho trenéra za druhým a oni odrovnají, dá se říct, hmm. koho chtějí. To, to mi nedává absolutně smysl. Není to trochu problém, že, si, že ta kabina má výrazně vyšší kompetence než třeba, neříkám než trenéři, ale má lepší pozici než trenéři? Tak evidentně si myslím, že v, tom, že v tom prostě je tam určitě, nebo takhle, prostě ten tým za mě nemá prostě tvář. Jo? Nemá, prostě, nemá prostě ty gule. Jo? Prostě aby, jak říkám, když se každému daří, tak všichni jsou hvězdy. Že jo? To je prostě. To je stejně jak v osobním životě. Lidi vždycky poznáš v problémech. A ten tým, jestli má nějaký charakter, tak teď Kon je ten čas, aby ho ukázal. A hlavně ty hráči, hráči, kteří jsou tam zase na pozicích jo, těch rozdílových hráčů, těch game changerů, tak teď Kon musí ukázat, jestli mají ten leadership, jestli mají ten charakter, jestli jsou takový vůdci, za který se myslí, a nebo si jenom na to hrajou. Když půjdeme konkrétně po jménech, samozřejmě Martin Zaťovič, všechna čest, ale není to už hráč, na kterém by se to nemělo stavit, byť hraje čtvrtou lajnu, ale hrají přesilovky. Je tam Petr Holík. Zatím mám, jdeme, jo, Míro, zatím mám hrozně rád, ale prostě bohužel čas nezastaví. Prostě ten hokej už minulý rok, prostě kdy měl sezonu, už něco byl zvedlej przele, tady už je konec hokeje. Nezlob se na mě, ale bohu, bohužel tak to je. Jo, abych měl takhle starého borce ve čtvrtý lajně, to je nesmysl, že jo? prostě buď budu, mít, buď budu mít, prostě kluka, který bude bodovat, jo, bude prostě žrá, bude mít nejlepší pracovní monáku, bude prostě, já když se pak na něj podívám, tak musí být něco fantastického. Mm. Musíme prostě jo, něčím prostě úplně uchvátit a musí mít hlavně ten výchovný systém pro ty mladší hráče, jinak jako ten hráč je tam na prd. Jo. Za mě zatím už prostě, ať se mě zlobí, mám ho rád, ale, ale, prostě to je první liga. Mm. Jo, když vezmeme holíka, Holík je prostě hráč, který by měl tvořit hru, být kreativní, jo? spoustu šancí při svým křídlům. Jo? měl by ho být plný let, každý střídání, měl by se tam něco dít. Jo? prostě to je mrtvý hráč, to je duch. Hra duch. Jo? ani mi přijde, že ho to ani nebaví. Hmm. Jo, nezlob se na mě. Se, s, s, obrovskou smlouvou, kterou musí platit. Prostě já chci vidět hráče, který prostě tam nechá život. Toho, že prostě mu na tom klubu záleží, na tom manšaftu mu záleží. A prostě já to tam nevidím. Hmm. Třeba, hele, třeba jsem slepý ne, ne. Nebo potřebuji víc mrkve, hmm. ale prostě to tam nevidím. Co bys poradil Liborovi Zábranskému nyní? Okamžitě trenéra, co udělat? Poradit, hele, nejde, nejde, radit něco, co prostě ty absolutně jako do toho nevidíš, ty si můžeš jenom domnívat, kde je problém. Já si myslím, že ten problém je i u Libora, jo? protože uh, vždycky ta ryba smrdí od hlavy a Libor si musí taky sám říct, co dělá dobře a co dělá špatně. Jo? A za mě prostě Jižní Morava je kometa, ta fanouškovská základna, obrovská. už uh, vždycky někoho vychovat v mládeži, jak si zmiňoval, ale za mě prostě chybí, ať už v kometě nebo prostě v českých klubech. Prostě mě chybí scouting, pořádný scouting. Jo, prostě musíš mít lidi, kteří ti prostě ty hráče vyskautují, prostě co potřebuješ toto a hlavně ty to potřebuješ poskládat. Rozumíš? Ty nemůžeš kupovat jenom, že kupuješ, ale ty prostě musíš kupovat tak, aby ti to dávalo prostě ten charakterní. Já radši budu hrát s horšíma hráčema, ale s obrovským charakterem, s obrovským srdcem, než s primadonama, který si jdou jenom zahrát. A zatím to na mě působí, že ty kluci si chodí jenom zahrát. Hmm a ne vyhrát. Myslíš, že, to chodí tak, že agenti pošlou nabídku, seznam hráčů a prostě... No jasně, tak, Mánitel ale tak, to, většinu, tak to chodí, že jo, je... každý agenti pošle posle list, jo, tohleto, jak to je, když se podíváš na Instatu, že jo, na nějaký hráče, který dostaneš zase typy, nebo tohle to, ale si každý NHL tým má prostě nějak haldu 25, kolem 30 scoutů, který prostě jezdí tohleto. Samozřejmě v Čechách to nejde aplikovat, ale určitě jde aplikovat, aby si vyskautoval, měl si třeba dám příklad tři scouty, který jeden ti bude prostě brát Chance Ligu, jeden ti bude brát Extra Leagueu a jeden bude jezdit prostě po světě, co potřebuješ. Rozumíš? A přinese ti prostě ty věci, které jsou. Protože ty hráči jsou. Já když se budu mm. podívat, já je vidím, jako já dám příklad, na, na jaře jsem se byl podívat tady jenom ve Weisswasseru na, na, na zápas DL2, kdy hrál vlastně Freiburg s Weisswasserem. A když jsem viděl ve Vajsvasu útočníka, tyvo, já byl z něj úplně unešený a ty co ten tam vůbec dělá. Ale papír ti a to pak, neřekne, musíš to vidět. No, i musíš to vidět, je jednoznačně, jo, to je samý televize, proto ty skauti jsou tak důležitý, že jo. Hmm. A vidíš... Ušetří ti to spoustu peněz, co, jo, takovýhle jedno, Jednoznačně, ty, ty musíš... Nemusíš dávat 500 tisíc. Ale ty musíš investovat, že jo, do tohle, aby ty hráči si prostě nacházel. Hmm. To, je za mě, to je za mě hrozně důležitý, že jo? protože hokej začíná scoutingem. A prostě tohle to je pole neoraný hrozně v Čechách. Hmm. Jo? Že prostě v tomhle My prostě nakupujeme zajíce v pytli. Prostě nevidíš ty hráče. Musíš prostě. Neříkám, že všichni. Třeba někdo to má. Jo? To zase, aby jsme se někoho nedotkli. Ale spousta týmů to prostě nemá. A já ti jenom chci, co chci říct. Pak když se pak vidí, že ten hráč okamžitě podepíše do Švýcarska. Jo? Prostě do druhé ligy, ale prostě, prostě ve druhé lize ve Švýcarsku prostě jsou jenom dvě místa. Tam prostě musí být hráč, hráč. Ale vem si, ty hráči jsou, nikdo neví, jo, tady Evropské ligy další, ty hráče najdeš, ale musíš jezdit. Libor Zábranský dokázal s Kometou obrovské věci, říká, že Kometa je jedna velká rodina, ale není to trošku už jako překonaný kliše. neměl by se od toho manšaftu, od té kabiny trošku víc odstřihnout? najmout si ty správný lidi. Vím, jako jednoduše se to řekne, ale vždycky to pak sklouzne k tomu, že všichnička je tak Libore, pojď k nám dolů na střídačku. Ale jedna věc je, že můj osobní názor je ten, že Libor by si měl jasně zhodnotit, co chce. Jestli chce být majitel, nebo jestli chce být generální manažer, nebo jestli chce být trenér. A jestli chce být majitel, tak ať si tam dá ty nejlepší lidi, který může dostat a tím věří. Třeba to dělá, jo? to my nevíme, my jenom můžeme polemizovat. Ale vidíš to evidentně, že prostě ta kometa prostě nejede. A čím hlouběji to nepojede, lidi budou nervózní, hráči budou nervózní, celý klub bude, jeho celá organizace bude nervózní a, a nikam to nevede. Takže bohužel kluci v kometě si nadělali hrozně do hnízda. A teď je prostě nejvyšší čas si vzít prostě ty holinky vidle a prostě to budou muset vykydat. Napadat a teď, jak... teď, je, teď je otázka, jestli na to vůbec mají jo, ten morál prostě si ušpinět ty ruce. Hmm. A to se... si myslím, že bude největší práce těch donutit, jo, hmm. donutit toho donutit. trenéra, přesvědčit je. Jo. Ať už to bude boža, nebo kdokoliv tam bude, prostě tak uh, prostě budou muset, budou muset prostě přesvědčit ten mančav, že oni mají pravdu. Tohle to je jediná cesta, jak to jí a oni to, a ten tým musí jít zatím. Jo. Zatím nevidím, že by ten, a, ten, ta kometa hrála jako tým. Jo. To, je prostě, to, je prostě, největší problém. Hmm. V mých očích Patrik Martinec uh, hokej strašně rozumí, ale tu svoji jakoby, mentalitou, nastavením se mi do té komety moc nehodil. když si vezmeme vlastně Kaluse, skončil, Martin Pešout skončil, uh, pak přišel Patrik, uh, už je zase pryč. Jarda Modrý, kdo ví, jak dlouho tam bude. Mluvilo se o Josefu Jandačovi, ten údajně vůbec nedostal nabídku. Karialonen, kdo by ti tam seděl? Napadá ti vůbec nějaké jméno? Napadá. Nebo, nebo vlastnost toho trenéra? Napadá. Já vím, kdo by na ně potřebovali. Koho by potřebovali na ně? A to, to by se děli v hrozný věci. Hmm? Honza Ludvik. Hmm? Liborovi bych dal jediný, ať mu zavolá. Ono hmm? zná. Hmm? A dvojice Honza Ludvík, božá Modrý. By Byla hrozná. Ale chudáci ty hráči. Hmm. Tak zdravíku si by přežili asi a ano, ty co by, by se ty to. co by chtěli pracovat hmm. a to, ty by si ty by si řechtali. Hmm. A já věřím, jako tohle, ty, tyhle ty kluci, kdyby tam byli, tak uh, oni ty takový ty lehkoživky, uh, takový ty kluky, co se schovávají a, a to oni by je přesvědčili. Hmm. ono by to vzalo trošku času, ale oni by je, oni by, je, oni by je přesvědčili. O té své pravdě, a, a kdyby to pak nepomohlo, tak já věřím, že by dostali, dostali zelenou a šli by zase vodům dál. Bylo by to o tom, chci hrát hokej, tak se probere makej? Okay. V tom duchu, jak ty mluvíš? E, jo, nebo ale chceš tady být, tak. Ale víš co, já zase říkám, že každý ten hráč je prostě profesionál, nebo si aspoň na něj hraje, a prostě musí vědět, že prostě každý den já se chci podívat do zrcadla a nebýt prostě ze sebe nezvracet. Jo, chci prostě vědět, že dneska jsem tomu dal všechno, maximum, a já prostě proč hraju ten hokej, nebo proč já jsem ho hrál, že jsem byl prostě soutěživý. Já prostě chci, já vím, kolikrát se mi taky stalo, že jo, trenér tě nehraje, nebo tohleto, to, nebo prostě si měl, si měl trenéra, s kterým si tak nepadl do očí, nebo tohleto. to. Ale vždycky si ho chtěl prostě přesvědčit o tom, že ty seš ten blbec, že mě nehraješ. Hmm. Jo. Anebo, a nebo, a nebo, pokud něco proti tomu trenérovi máš, tak prostě jdi si to s ním vyříkat, že jo, čtyři oči. Hmm. Ať se prostě ten, ta pára nad hrncem prostě vypaří, ať, ať si uklidíš ten stůl a může začít prostě bojovat, že jo. Protože možná to je třeba, a nebo ty kluci, že jo, ať si to vyříkají mezi sebou. Takhle to nejde dál, že jo, hrát. Tak uvidíme, jak se toho Brno chopí v kometě. Když se přesuneme do Kladna, tak tam to není obrovské překvapení, že rytíři jsou dolé, nicméně chtějí víš, s tím souvisí třeba i nástup Jakuba Voráčka, co by mentora, trenéra přesilovek, jak se díváš na tuhle, tu letu volbu? Tak dává mi to smysl, jo. jestli Vorac je k mání a ten NHL, nebo vlastně jeho tým, který jde ještě pod kontrakt, tak mu dá zelenou a může předávat ty zkušenosti a ty moudra a prostě pomáhat těm mladým hráčům, za mě je fantastický tohle to prostě chceš. Já říkám, tohle to je prostě pro ty mladší hráče, i ty starší, prostě to nejlepší, co se jim může stát. Že prostě takovýhle bouráci, když se o to chtějí podělit a dají ti to, tak je to jsou na zlato. Druhá věc, ta horší je, že prostě proč ty kluci jsou nakladně, protože z nějakého důvodu, že jo, výkonnostního. A je to jenom na nich, jak k tomu přistoupí jestli k tomu přistoupí, jo, hele, si to jde ohrát, nebo tohle, anebo si to vezme za svý, že hele, já teď prostě udělám obrovský uh, progres ve své kariéře a to prostě já chci ukázat prostě světu, že já jsem prostě dobrý hráč, já se můžu měřit s kýmkoliv. Tak uh, takovýhle hráče si myslím, že to jsou, to jsou hráči prokladno. Ne takový ty, kde já hraju extraligu a usnu na Vavřínech a tím to končí pro mě. Ale na druhou stranu říkám, že Můžeš mít na střídejce, koho chceš. Jo, Ty to co chceš. Máš tam Jardu Jagra, máš tam Bovoráčka, o tu vejvodu, to máš plekance, ten je někde mezi střídačkou skrby, a ledem, to je pět. Máš, máš tam skrbiho, tisíc starších FNAL, co chceš jako víc. víc, jo. Ale na druhou stranu, buďme, buďme realisti, prostě když nemáš tu kvalitu, tak si to prostě hrozně vezme, protože každý ten hráč má prostě nějaký limit, jo. A má kladnou nějakou filozofii, nebo těžce naráží na mě, ekonomické mě, možnosti? Ale mně se mě prostě, já beru jako kladno, jako klub nebo organizaci absolutně bez konceptu. Jo, já tam prostě nevidím nic. Za každou cenu se udržet. V mládeži tohle přesně tak, a fáčkou úplně, jo. Prostě to je furt něco co nakoupíme, nakoupíme a, a vidíme, nemě to prostě nedává absolutně význam, jo. Já nechci, aby se kluci uráželi nebo tohleto, ale prostě takhle to mám prostě ten klub hozený prostě absolutně bez konceptu. Klobou dolů na ty kluky kladenský, který tam jsou a prostě vydrží v tomhletom, v tomhletom prostředí jako celou dobu fungovat. jo? Máš omezené Myslím, možnosti finanční a pak máš omezené možnosti ohledně mládeže, že jo? zapojování hm. mladých hráčů, tak to už samo o sobě těžká diskutace. Tam je hrozně, hrozně důležité, že kladno ztratilo vlastně juniorskou ligu, že jo. Prostě to je taky velká ztráta, pro ty hráči, kteří vlastně jdou z dorostu a jsou šikovní, tak jdou prostě pryč. Jo, a ty nemáš prostě tu návaznost. Takže první je, prostě ty musíš vrátit tu juniorskou ligu a prostě dobře pracovat v té mládeži, že jo? prostě si vychovávat. V tom je prostě to přísný na ty kluby, který prostě nemají tu farmu, jo? jak jsem zmiňoval, obehrávat. Prostě ty týmy v extralize, které mají svoji farmu, tak mají hroznou výhodu, že si můžou obehrávat. A tam je prostě to důležité pro ty ostatní kluby, že jo? mít ty scouty, mít ty oči v tom a vidět ty hráče, který prostě za to stojí a dát jim šanci, protože ty to nemáš. Ale pro kladnu, když se vrátíme zpátky do Kladna, tak prostě oni potřebují tu juniorskou ligu, aby si mohli prostě dělat ten development, aby mohli prostě si zlepšovat tu mládež a posouvat si to pak vejš. A nebo pak to musí prostě kupovat hráče, na který nemáš peníze, takže vlastně kupuješ všechno druhou, třetí, možná čtvrtou jakost. Je to za a to zase z kolikrát? Ano a spolíháš vlastně na cizince, že jo, aby si s cizincema nešlápl vedle, hmm. ale ty ti to neví a modlíš se, že jo, aby, aby tady pleky se nezranil, že jo, a aby Frolda začal hrát, že jo, aby to, ale nezapomeň, podívej se jim do toho, že jo, do, do občanek, prostě už jsou to starší kluci klépa, že jo, to samý. Jo, prostě tak to je, prostě ten čas běží a, a, a usí, a vadne, že jo. Hmm. jo teď máš tam Rychu Jaruška, že jo, který ho vlastně ten taky se nějakým způsobem hledá, nebo tohle to prostě musí, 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 je to těžký, no. je to těžký, nezávidím jim to vůbec a samozřejmě je dobrý mít silnou střídačku, ale musíš mít jaký materiál. Teď navíc přišli jako Jakuba Sternada, který narazil do Rozočího, měl kolizi ve Vítkovicích, dostal tři zápasy, Jake Čin, dva zápasy za srolování Filipa Chlapíka, takže co tyhle dva případy? Srazil jsi někdy Rozočího? Ty oče, Určitě si chtěl, ale... <laughs> Několikrát. Ale nikdy se mi to nevybavuju si to. Nespomínám si, že by se mi tohle co, co se, povedlo Strnadovi, jak tam zebru se střelil, tak to jsem říkal, ty krásně, jsem se na mě zbláznil. A vůbec se nedivím, že dostal prostě flaster. I když to tam trošku zavánělo tím, že prostě ten back to chtěl možná hrát, ale už byl prostě dál, jo. že po tom mantinelu, že to chtěl přilepit uh, se na to, ale prostě tam chtěl byl... Evident, Pantinel, chtěl a se Mantia, tam plet? Ale jasně byl ten, jo vidíš, tam prostě to mi nikdo nevysvětlí. So tam, tam bylo prostě zatměno a, a, a jako já to taky no, někdy... Že může být rád za tři zápasy? No rozhodně. Hmm. Tohle to smrdělo třeba i šesti. Jo, to, to, byl jako za mě brutální fal. Já si hmm. myslím, že tohle to uvidíme třeba 31. prosince. Hmm. Ještě někde. No a Dočkin, ale tam už je podle mě frustrace, jak prostě chlápa, že rozdílový hráč, jo, jo, dělal si vlastně skladnem, co, co chtěl, jo, dominoval tam a několik bodů si tam nazbíral a Dočkin, jak už prostě prohrávali X, tak prostě tam už mu jeli ty nervy a, a on je k tomuhle schoupej a prostě to nevydržel, a zbytečný, jako velká ztráta za mě prokladno, protože on si to svým způsobem nemůže dovolit. Když jsem se o tom bavil s Jardou Jágrem a žádal jsem o nějakou reakci, tak, tak, mi tvrdil, že si Filip Chlapík, Filip chlapík to říkal, tím, jak vlastně provokoval a byly tam snad údajně dva zákroky, kdy ze zadu vždycky šel po kladenském hráči, ten se skácel na led. A, a, Jarda dost teda dočina chránil. Myslíš si, že to, na to může něco být? A tak chrání, je dobře, že trenér chrání, nebo jako majitel klubu chrání svý hráče, proto, proto si ho tam vzal. Že jo. Bylo by špatný, kdyby jo, uh, si vlastně pálil svoje hnízdo. Jo. Uh, já ten zápas neviděl, těžko můžu. To samozřejmě uh, jsou hráči, který prostě na ledě dělají bordel, jo, uh, neplechu, a tím nějakým způsobem pak to musíš zase. Ukázat tu svoji, hmm. tu svoji kartu, tu svoji tvář toho manžaftu, že prostě tohle to takhle ne. Jo, rozumím absolutně tomu. Ale zase říkám, posílat tam svého nejlepšího beka na tohle, když prostě nemáš další, měl by si hmm. mít prostě v záloze, prostě tam v té třetí, čtvrtý léně nějaký tady ty indiány, který prostě uklízejí uklízej tady ten bordel. Jo. A takhle přemýšlím já. Jo, posílat na něj nejlepšího svého beka nebo svůj bek, aby, ti, aby se ti vyautoval, kdy ho prostě potřebuješ a hraješ o každý bod, aby, ta, aby se tam prostě tahal, že jo, o každý bod, mi přijde blbost. Ještě loni byl dole Litvinov, nebo hodně let byl poměrně dole Litvinov, teď ho lze označit za skokana, na září, dejme tomu. Líbí se ti, jak hraje, má nejvíc střel ze všech v průměru na zápas, kolem 630 střel. Líbí, Je hodně aktivní, dobře se na to míno, dívá. Líbí pro nějač, já jsem obrovský fanoušek jo, uh, Karla Mainka, Jo, za mýho působení ve Varech. Prostě já na to budu vzpomínat do konce života, uh, jaký jak, jak, jak jsme měli vztah, jaký jsme měli spolu vztah a, a jak, jak jsem si třeba ten rok a půl toho angažma užil. Nedám na to dopustit, bylo to možná nejlepší, nejlepší spolupráce uh, trenér-hráč. Hmm. Hlavně tomu klukovi můžeš věřit, jo, což, mě, což bylo prostě za mě fantastický, výborný charakter. A já, já jsem rád, že se mu daří, že našli ty hráče, který tam potřebovali. A samozřejmě to stálo dost peněz, ale to prostě se nedá. Jestli chceš do na nalákat dobrý hráče, musíš to prostě přeplatit. A jsem rád, že prostě se rozhodli touhle cestou, vzali si tam kašičky, udělali kirka, což je taky zajímavý hráč. Uh, udělali, já nevím, teď hrozně se mi líbil i na té přesilovce ten Jax, jo jak to, uh -huh. jak to tam prostě šéfoval tu přesilovku, udělali koblasu. Jo. Kobla uh -huh. je prostě za mě, má fan, jednu z nejlepších střel uh, v extralize. Trošku mu budu vyčítat tu, jakou tu um, lenost, jo že on je takový jeho čech pohodlnej. Mohl by, kdyby do toho víc kopl, klidně za ten národák mohl hrát, protože ten granát tu střelu z jedničky má fantastickou. Takže oni jsou prostě v tom, já jsem říkal před sezonou, že prostě nevím, co golmani, jo, ten Tomek hmm, se zatím tím drží, lepší. jo, taky cítí asi důvěru, jo, Zdeněk Kors taky dobře pracuje s těma golmanama, dostávají to, co potřebují. a tím říkám, nechci to přeceňovat, líbí se mi tam i Alby. Na, jo, jako na střídačce, který Zapadá prostě... Zapadá to do sebe zkrátka. Jo, jasně, kouča, hmm. že jo, na střídačce, že ten coaching tým je silný. Uh, výborný mají uh, trenéry a celý ten, celý ten, celý ten uh, coaching tým, jo, kdy prostě perfektní kondiční coach, jo, kluci, maséři, tohle to všechno, co, jsou, co jsem zažil já, takže mají tam tu svoji pohodu a můžou se jenom o to starat. No, ale říkám, ta tvář si myslím, že to si budou dělat ty kašičkové, hmm. jo, jak, aby byli co nejdíl zdraví a dělali, protože tam, když vidíš ty přihrávky, co tam ten Dave dává, tak to jsou prostě, to chceš, jo, jako hráč. A hlavně ten poslední zápas, když si viděl, jak to tam lítalo ze strany na stranu, jo, východ, západ, jo, ty hmm. krosy a, a, prostě zakončování, to je, skvělé. je gólů z 19 přesilovek, 42% úspěšnost, tak dlouho myslíš, že tohle může vydržet? No je to jenom na nich, ať to vydrží mm. co nejdýl. Mm. Byl jsem svědkem uh, Fenála, když jsem byl, byl scoutovat Filipa Chytila a, a, a byl jsem na zápase Edmonton New York Rangers v Edmontonu a když jsem se podíval na Kosku a viděl jsem tam listopad, a v listopadu měli procentuální úspěšnosti 65%. jsem <laughs> si říkal, se spletli, ne, nebo to není možný. Takže všechno je, všechno je možný, no. jako, to je jenom o těch hráčích, jako, tu kvalitu určitě na to mají, uh, ty kreativita tam dost a myslím si, že oni budou, oni budou udávat, jo. že prostě to samozřejmě každý má video, ale oni jak jsou kreativní, tak těch uh, varianta uh, bude prostě spousta už asi 50 let celé traduje, že v Litinově tak do plesové sezony a pak to, pak to uvadá. Myslíš si, že tohle už je překonaný? No, <laughs> uvidíme. Je to, nějaké jako po, to nějaký říkadlo jejich, ale ale já říkám, je to jenom o těch klukách, že jo? o trenérech, jak si to všechno udělají. já si myslím, že tady vidí, že si dokázali, že prostě nový ročník mají, mají chuť, prostě hrajou hezký hokej, atraktivní a, lidi, prostě ten, ten Litvinov je specifický v tom, že, prostě ty lidi jsou blázni, hlavně jezdí všude za něma, za klukama a prostě to, jak to chceš. Vždycky je super, když ty menší kluby vyrazí nahoru, je to takový to koření té soutěže, je to super. Co Karlovy Vary, jak myslíš, že vydrží nahoře tyhle kluci? No, já, já osobně jsem zvědavý, jak, jak dopadne další kolo, Protože si myslím, že hrozná jako křivda se jim stala v Olomouci, mm -hmm. kdy prostě vyhodit uh, Frodla za tu posunutou branku mi nepřijde jako adekvátního. Protože ten golman se prostě přesouvá, a tam je prostě ten ty rolbaři nebo tohle to mm -hmm. prostě můžou taky udělat uh, svoji neplechu. Mm -hmm. A ta Olomouc nechci žádnou bublinu, ale je specifický místo. Jo, kdy prostě ty diváci v té plechovce prostě udělají abnormální tlak na ty rozočí a oni to můžou podlehnout. Jo. Takže ty kluci tam nevodehráli vůbec špatný. Ale sudí Jeřábek, sudí by asi je neměl zkušený, podlehnout. neměl, neměl. Ale tohle to prostě já s tím nesouhlasím. Prostě nesouhlasím, že za tohle to byla dvojka. Jo. A to je pak jako stálo, stálo body a stálo zápas. Hmm. Takže jo, jak se s tou otřepou, Uh, za mě je strašně důležitý ten ta kostra toho týmu, která tam zůstala vlastně, tak potřebují taky udělat trošku progres. Jo? Potřebují už se dostat, jo? ať už Rachunek, Griger, jo, jo, uh, Černoch, uh, Beránek, Beránek. Prostě tyhle hráči potřebují už zase se zlepšit. Jo? Protože Rachna neměl dobrou sezonu, Griga taky neměl, kdo ví, jakou sezonu. Uh, Černoch taky neměl, kdo ví, jakou sezonu. Možná jediný Berry trošku vyskočil, ale za mě je to pořád málo. Jo? Pořád málo. Co mám ale rád, jo, Kanga nimi, výborný uhum. hráč, CTB, taky doufám, že bude zdravý, taky to vidíš, ta náhrada, jo, že umí vystřel, umí dávat góly a tohle to je hrozně. Trošku já jsem skeptický v té obrané hře, protože tam prostě postrádám ty beky, beky. Jo. Uh, za mě golman výborný a hrozně se mi líbí práce Davida Bruka, jo, protože Brouček hrozně atraktivní hokej už hrál v Litoměřicích, Jo, s klukama a, a líbí se mi i teď ve Varech jak jo. Další jméno bych zmínil, zmi, líbí se mi Hladoník. Jo, hladoník prostě i ty třetí, čtvrtý liney, zajímavý. Roste Pár do rok. ideálního věku. Uh -huh. a, když se bavíme o přeslovkách, tak ještě Karlovy Vary, sedm gólů, mám pocit, uh, měli za celou sezónu 29 z přesilovek, což, což bylo nemý v to je taky obrovský posun, ale i mladá Boleslav, 8 gólů v přesilovkách, tam je to asi nákupem Finu. No, aby jsme se vrátili k těm varům. Ne, Neku, nekůř. Nesmím, přestat. Musím přestat. K těm varům. Tam hrozně je důležitý, že máš tady konstruktivní hráče. Jo. Ten Kangas je prostě, vidíš, malý hráč, ale tu hru obrovským způsobem vidí sleduje to ty přihrávky. Benák. No, já doufám, že Adam vyroste. <laughs> Ale co chci říct, ten hráč prostě vidí a myslím si, že i ty hráči kreativní, kteří s ním hrajou, chtějí být jako on, jo, čtou mu myšlenky a, on, a, ta chemie tam prostě je. Co ještě trošku postránám je ten, mít tam prostě nějakého top, top beka, Jo, který prostě tu přesilovku umí dělat kreativní, jo, variabilní, hejbat se parádně po modrý čáře a hledat ten prostor. To si myslím, že takovýho beka nemají vary, ale uvidím, třeba se mílí. Ale v tomhle tom vidím obrovskou kreativitu. Jo, prostě toho, jak ti přijde, prostě ty prostě přesilovku musí hrát zajímavý, nebo ty rozdíloví kreativní hráči. Jo, musí. Jo, tam není prostor prostě pro nějakýho hráče, který prostě tohle to neumí hrát protože v dnešním době jo, všechny ty kluby jsou prostě na, nebo všechny ty týmy jsou načtené. máš speciální formace vlastně na PK, na to oslabení, který si tě na to, jo, všichni dá se říct, chtějí chodit rychle, jo, agresivně a ty prostě musíš být, ty tam ta chemie prostě hmm. musí a ty musíš najít ty hráče k sobě, že jo, aby ten poklítal a dostával si se do šancí. Protože tímhle tím prostě ty si pak pomáháš v tom zápase, když se to přetahuje, nebo ti nejde hra pět na pět, jo, aby si naskakoval prostě tady tyhle ty nerovnovážný, prostě situace jsou hrozně důležitý, jo, tady ty standardky. Martin Pešout, bývalý trenér Varu, který to určitě taky postavil nahoru, tak tvrdí, že Vary jsou s tímhle manšaftem do první čtyřky, tak byl to takový vzkaz trošku něco jim říct stranou, anebo, nebo jak to vidíš? <laughs> no, ale jestli by to tak bylo dobře pro něj, vidí, že prostě přišel nový majitel a nainvestoval tam nějaký peníze, Uh, za mě hrozně dobrý, co Vary udělali, je, že prostě mají svou jako farmu udělanou v Sokolově. Jo, že si můžou obehrávat ty hráče, uh, ty, co jsou na hraně, nebo hrajou málo, tak si je tam můžou dohrávat, což je super. Hmm. Uh, musím hmm. zmínit, že Vary začaly hodně stahovat mladý hráče po republice a vidíš to prostě ať už U20 nebo U17, kdy mají, kdy mají, kdy mají, kdy mají ty svoje kategorie nahoře. A to Sokolí nebo Vdevšat? Vodešat z celé republiky. Jo, protože vlastně ten Karlovarský kraj je specifický, že je hrozně malý, že jo, tam prostě ty kluby nemáš. Takže to je taky jako hrozně důležitý, aby si, aby si chrlil nový a nový hráč. Jo? Myslím si, že Brouček na to má i odvahu, že pokud někdo bude hrát velmi dobře v Sokolově, tak mu dá klidně šanci i u sebe v energii. Jo? To, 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 vidím jako taky obrovský, obrovskou devízu. Takže tady ta propojenost mi hrozně dává smysl. Jo? když se vrátíme k mladý Boleslavi, hmm. teď vlastně mladá Boleslav konečně se ústřelila, že jo, s Kometou a nasázala tam šest gólů. dali góly z přesilovky, taky mají tam hráče, jo. Za mě třeba Pirocha, bere prostě za mě fantastický bruslář. a to je prostě třeba bek, který by tu přesilovku měl dělat prostě variabilní a, a, a hrozně kreativní. A nečekal si ho dál? Trochu už v tomhle věku? Uh, ale šel Stavrý si, to šel si to vyzkoušet prostě do Evropy. Jo. Není to jednoduché, aby si pak v té v v konkurenci ve Švédsku jo, nebo prostě pak ve Finsku prostě uspěl. Jo. Ale prostě v té Švédové, kde, nebo já si myslím, že ve Švédsku, že jo, minulý rok, mm. tak uh, prostě Švédové mají moc prostě furt mladý, mladý hráče. A aby si aby si přeskočil tyhle ty mladé uh, prostě prospekty uh, talentovaný, musíš prostě být úplně odstřelený, jo, a je to jenom na tobě, jak prostě zase v létě na tom budeš pracovat, do, jo, prostě budeš, uh, zvolíš si, jakou si zvolíš cestu. Za mě dobrá, dobrá věc, že se vrátil do Čech a dostal tady prostě tady to výsostný právo uh, v Mladé Boleslavi, že jako za mě první back na PP, a že si, a že si jestli, a může si dokázat, jak, jestli, jestli, na to vůbec má nebo nemá. Jo. Bejt prostě ten rozdílový v obránce a, a být ten v obránce, který chce udělat prostě 30, 35, 40 mm. bodů se dotáhnout. Jo. Jestli je to prostě to. Protože nohy na to má. Jo? tu šikovnost taky a je to o tom prostě v dnešní době ty přesilovky ti vlastně řídí ty beci, že jo? Prostě ten back má největší, největší záslavu, jak to přečíslovat, že jo? jak to posouvat, prostě pokud všechno to hraješ v dešníku, takže tam je největší, tam je největší to know-how, know jo, sehnat takového beka, který prostě tu hru umí tvořit a umí dělat. A samozřejmě pro ty útočníky pak je to jednodušší, jo? aby jim prostě dělal taky podepsali nějaký nový hráče, že jo? a Boleslav čeká, no, potřebují dávat góly, že jo. První zápas, který ustřelili, ale říkám, ještě nemají vyhráno, no, kucí. Já věřím, že jim to dá sebevědomí a že, že, že si budou ty hráči věřit a, že jo, jako Skalický a tyhle ty hráči potřebují Antoši, že jo, ty potřebují prostě naskočit, potřebují dávat góly, že jo. Jako asi nečekáš o to, aby Altonen tady vyhrál mm. uh, jako nejlepšího střelce, mm. že jo, v 38 letech. Karlovy Vary, mladá Boleslav, takové nenápadné týmy, extraligy. Vidíš tady nějakého hráče, který by mohl vyskočit až třeba do reprezentace, o kterém se dosud nemluvilo, byl trošku pod radarem na parátě? Já už nějaké... jsem ho zmiňoval, jo, Pavel mm. Kousal prostě ve Spartě. Mm -hmm. Za mě prostě to je hráč hrozně zajímavý. Mm -hmm. Jo, a myslím si, že mu hrozně prospělo, že odešel, odešel z Boleslavy do Sparty a šel do, po konkurenci. Jo. Prostě on potřebuje růst, potřebuje se prostě měřit s těma nejlepšíma hráči, být v tom konkurenci prostředí a to je jediný, kam ho to může ještě upgradovat Jo. A bude záležet na něm, jak bude pracovat. Takže hodně jako očekávám, že tady ta sezóna by mohla být jeho průlomová. Pavel Kousal, tak se na něj těšíme na listopadové karele. Radku, já ti moc krát děkuji za první díl podcastu. Věřím, že se tady budeme scházet pravidelně. Děkuji vám, našim posluchačům a divákům. Náš podcast Zimák si můžete pustit na eSport.cz, na kanále YouTube, Deníku Sport a ve všech podcastových aplikacích. Díky za pozornost a mějte se fajn. Děkuji, naschánou.